E co, defa kiedy będzie? Jak tam staje? Czemu? Życie, no a te dziki było chodzić. Czy są z nimi lichoć? Jaký to na vás, jak to slyšel? Jo, když se vejdeš pod volant. Ne, můžeš jít k řidičovi a... Jako, no, ani no, to si ti řekla, jo. Seď a nehejtej se. Včera u vás? Ano. Tak proč jsi strkal? To na vás mám. No, to je pole. Masej Ferguson, ty to umí couvat. Ty to umí couvat, Láďo, podívej se. Toho veru. Píše mu na ty vole, to je teda. Pečali? Co to s ním utrhne? Ještě. Okay, so welcome to our cellar. My name is A. Tady tohle tyhle vinice nebo tohle areálu a vítá vás tady. A je dělají vlastně nejlepší kvalitu toho vína a dělají vlastně jakoby takovej ten mustr. Takže z bílého vína dělají šardoné a nějaký ten špatný. Jako aperitiv nebo předpivu. Hi. Yes, in winter. So the car is on, off here? In winter, Macaulay. Die wachsen schon am Bauch. Wir sind da.